vám obnovit právě jakoby highlighty o aloe vera siveře, abyste měli to jakoby mnohem přehlednější s aktualizovaným infem, protože víte, že od té doby, co jsem zpátky v LR, tak ty produkty můžete objednávat už přímo u mě. Já vám s tím vždycky pomůžu, poradím, ale to právě zkrátka teďka přes mě všechno, takže vám chci updateovat ty highlighty. Každopádně chci vám tak nějak jakoby celkově zhrnout, na co je vlastně aloe dobrá, na co to můžete používat, k čemu by se vám to mohlo hodit a tady tyhle všechny informace. Takže pokud vás to zajímá, pokud to nevíte a chcete vyzkoušet nebo něco o tom zjistit, tak rozhodně poslouchejte dál. Aloe vera sivera vypadá takhle, je tady tahle litrová láhev, vždycky se mě ptáte, kolik to vlastně má mililitrů, má to litr. A tady tahle láhev vydrží zhruba 2 týdny podle toho, kolik vážíte, protože se to právě pije podle váhy. To znamená, pokud vážíte 80 kilo, pijete 80 mililitrů denně, je to mililitr na kilo denně. Super je to rozdělit do dvou jakoby dávek, že prostě půlku vypijete ráno, půlku vypijete večer, tak to právě piju já. A používá se to pravidelně. Hodně lidí si myslí, že prostě vypije jednu láhev a že jedna bude stačit a narostou vám vlasy. Prosím vás, takhle to u ničeho nefunguje. U žádného produktu neuvidíte takhle hnedka rozdíl. Pokud má něco fungovat, tak potřebuje to zajet, najet si prostě na ten systém, potřebuje si vaše tělo na to prostě zvyknout. Žádná věc, která má fungovat, vám prostě neudělá změnu během týdne, během 2 týdnů, takže to musí používat pravidelně. Jak jsem právě zmínila, hodně lidí si to koupí a čeká, že prostě po jedné láhvi narostou vlasy a potom jsou naštvaní, když se tomu tak nestane. Zkrátka, pokud zkoušíte něco nového nebo prostě najíždíte nějakou novou věc, tak trvá, než prostě si na to vaše tělo zvykne, protože třeba antibiotika nejsou na jeden den, nejste na jednou zdraví, ale používá se to prostě nějakou dobu, 5 dní, 10 dní, 12 dní. Tady tohoto se používá dlouhodobě. Já jsem první změny, kdy jsem to začala používat, viděla asi po měsíci a půl. To znamená, jsou to takové jakoby 3-4 vypité lahve právě podle toho, kolik vážíte. Pokud vážíte méně, tak vám to samozřejmě vydrží déle. Každopádně první změny uvidíte zhruba po té době, každý to má trošičku jakoby odlišné. A já jsem první změny viděla asi po měsíci a půl, 2 měsících a piju to už v kuse snad jako skoro 3 roky to budou, skoro 3 roky. Vlastně je ta aloe dobrá, to je taková věc, kterou jsem nezmínila. Je to na růst vlasů, je to na růst nechtů, to znamená, pokud právě máte třeba problém s tím, že máte slabé nechty, že máte poničené, že se vám lámou, pokud se vám máte s vlasama, máte je slabé, máte je řídké, máte je prostě poničené, máte je jakoby, že vám třeba vypadávají vlasy, funguje to i na vypadávání vlasů, tak právě na tady tohoto všechno je a urychluje to i ten růst vlasů. Mě třeba vlasy předtím, já jsem si je úplně jako brutálně spálila peroxidem, ostříhala jsem si je asi jako takhle, ty fotky určitě někde na profilu ještě najdete, a potom mi vůbec jako nerostly a třeba za rok mi nerostly možná tak jako o 3 cm, měla jsem je furt v té stejné jakoby délce a vůbec mi nerostly a potom jsem právě přejela na tu aloe a začaly mi ty vlasy růst a fakt mi jako rostou. Teď je mám zase od, kdy to bylo, v květnu jsem si je ostříhala asi o 15 cm a už tu délku mám zase zpátky, takže fakt jako to potom roste mega rychle, ale musíte si na to zvyknout. Kromě ale právě růstu vlasů a nechtů, tak aloe je úplně super na zvýšení imunity, protože aloe jako taková, ta rostlina, víte, že je úplně jako úžasná, proto se dává všude do krému, šamponu a blablabla, a proto se právě i pije. A náš aloe vera drinking gel, zrovna tady tenhle, ten obsahuje 90% toho aloe vera gelu. Pokud kupujete jakoby ty aloe, že je chcete pít, tak se musíte soustředit na to, aby to opravdu obsahovalo gel. Spousta firem vás prostě chtějí ojebat a dávají tam šťávy nebo koncentráty nebo extrakty z aloe a věřte mi, že to opravdu nic nedělá a proto potom nevidíte výsledky. Fakt to musí být aloe vera gel, my ten aloe vera gel máme. Právě jak jsem řekla, mimo růst vlasů a nechtu, to taky podporuje imunitu. Čistí to ten organismus, proto právě hodně slečen mi píše, že se jim potom i vyčistila pleť, protože pokud máte zkrátka v těle nějaké toxiny, tak se to podepisuje na pleti a ta aloe je právě jakoby vyplaví, to znamená, že máte potom i čistější pleť. Já jsem to určitě říkala i v nějakém videu předtím, nebo na stories, nebo tak, ale já jsem dřív bývala fakt hodně nemocná. A já jsem fakt, když jsem byla jako mladší, tak mě stačilo jít prostě v létě vlakem, kde byla klimatizace a došla jsem domů a měla jsem angínu a byly to furt
Antibiotika za antibiotikama. A pokud si jako pamatujete tu éru, kdy bylo tak 2015 a ještě jsem měla Snapchat a tak, tak můj Snapchat byl furt zaplavený tím, jak mám antibiotika. Ale to si pamatuju fakt jenom OGs. Každopádně je normální sem tam něco prostě lapnout, ale není normální prostě furt ležet v antibiotikách. A já jsem byla zrovna ten člověk, co byl jako furt nemocný a tahlo se se mnou hrozně dlouho. A právě tady toho piju 3 roky a za ty 3 roky jsem byla nemocná jako fakt párkrát. Jasně, měla jsem mononukleózu, měla jsem tamto, měla jsem hento, ale reálně jsem byla nemocná možná jednou do roka, a to znamená 3x za poslední 3 roky, a když jsem byla nemocná třeba 6x do 1 roka. Takže právě to funguje na tu imunitu a já to mám potvrzené sama na sobě. Takže to si vám právě takhle chtěla dát celistvé info, které vám uložím i do highlightu, abyste se na to kdykoliv mohli podívat spolu s recenzema a dalšíma věcma. Takže pokud vás ještě něco zajímá, určitě můžete psat právě na můj účet Denny objednávky produktů, kde vám nejenom ty produkty právě objednám, ale můžete se do nich i ozvědět dalších víc informací. A pokud se na něco potřebujete ještě přeptat, tak rozumím, tam můžete psát. And that's it. Právě tento měsíc máme ještě tu aloe ve slevě, je sleva cca 20% právě na jednu lahev a je sleva 20% právě i na celou sadu 6 kusů. 6 kusů vydrží zhruba 3 měsíce, takže to už je fakt jakoby pořádná kůra, kdy rozhodně už jako vidíte změny a rozhodně doporučuji to vzít, hodně z vás to právě objednává do zásoby a tak různě, takže rozhodně tu slevu na to můžete využít.